Islandu půl rajcha. Na lososa si připravíme, vole, sejra, trouhanýho. Ajdám, vole, 200 gramů. 30ku ajdám. 200 gramů ajdám 30, vole, kterým čerstvýho lososa hezky pokryjeme a dáme na to půlku broskve, vole. Dáme na to půlku broskve a doděláme v mikrovlnce. Provoking with the things that you say, the way you walking.